Tak zdravím vás a vítám vás u dalšího výkladu karet na mém kanálu. A pojďme se podívat na výklad karet. A ten si samozřejmě najde ty, kteří to mají slyšet. Tak. Tak, máme tady ďábla. Máme tady dvojku mečů. Máme tady krále mečů. Krále holí. Dobře, než budu pokračovat, tak o čem to je? Já tady totiž s králem mečů cítím, že ve tvé energii je někdo. Ve tvé energii je někdo, kdo se ti snaží jakoby vášnivě něco říct. Jakoby vášnivě s tebou potřebuje, horlivě s tebou potřebuje jakoby mluvit. Jo, ale je to jako kdyby nebyla správná chvíle nebo nějaké načasování, ale prostě máš ve své energii někoho, kdo s tebou horlivě nebo jo, velmi, velmi moc a chtěl s tebou, nebo chce ještě stále, opravdu komunikovat nebo mluvit. Něco ti chce ten člověk říct, ale je to jako kdyby tady nebyla správná příležitost nebo nějaké správné načasování. Karta blázen. Desítka pentaklů. Eso pentaklů. Karta smrti. Tak ano, já tady cítím, že ten výklad samozřejmě nemůže být jako pro všechny. Ale to, co navnímávám, je, že tady někdo umírá. Tady fakt někdo jakoby umírá se s tebou jako promluvit. Jo? A ten, kdo tady tak jakoby umírá se s tebou promluvit, spíš se tak jakoby obává. Jo? Spíš se tak jakoby obává, jak ty možná vezmeš jakoby ty věci, o čem ten člověk si s sebou chce jako promluvit. Jo? Protože já tady toho člověka cítím, že ty a tato osoba, vy nejste jakoby za nějakých špatných podmínek. Jo? Myslím si, že ne. Prostě vy s tímhle člověkem se můžete jakoby normálně jakoby bavit. Vy se normálně s tímhle člověkem jakoby bavíte, jo, znáte toho člověka, to není jakoby nic nového. Ale ten člověk jakoby hodně umírá s vámi se promluvit o specifické věci a neví, jestli to vy cítíte stejně, nebo jestli ten člověk se může obávat, co když, jo, já nemůžu vydržet, já jí to chci, jakoby, chci si o tomhle specificky promluvit, ale já se strašně jakoby obávám, jo, že třeba ona to tak nebude vidět, že to nebude vidět třeba stejně. Jo, a bojím se toho, protože jakoby, já si nemůžu prostě pomoct. Jo. Tady mi prostě přijde, že někdo, koho prostě normálně znáte, jo, koho znáte fakt jako i dlouho, jo, protože ďábel to je, už jsem s tebou měla co dočinění a už tě prostě nějakou chvíli i znám, tak tenhle člověk chce vám dát nějakou nabídku, chce, ten člověk si s vámi chce jakoby promluvit, jo, o svých pocitech, jo, a tady ten člověk jde i s nějakou prostě jakoby nabídkou, jo, a ten člověk si s touhle myšlenkou už nějakou chvíli prostě pohrává. Už nějakou chvíli si s touhle myšlenkou ten člověk pohrává, že by s vámi ten člověk chtěl znova jakoby být, jo? Takže může se jednat, tady v tomhle případě se specificky fakt může jednat o někoho, s kým jste třeba kdysi opravdu žili, byli, jsou to vaši třeba bývalí partneři, manželi, jo, nebo jsou to třeba fakt lidi z vaší minulosti, se kterými jste v kontaktu.
Jo, to tady já necítím, že to je třeba někdo, koho jste roky neviděli, ne. Já cítím, že jste jakoby normálně v kontaktu s tímhle člověkem, jo. Že tady nějaká komunikace jakoby probíhá úplně jako normálně. A s tím člověkem nejste tady jakoby za špatně nebo za zle, jo. Proto i tady cítím, že s tím člověkem jakoby prostřednictvím ďábla jakoby udržuje ta komunikace. Jo, neříkám, že se musíte bavit pořád, jo, nebo frekventovaně, nebo každý den, ale s tím člověkem prostě v kontaktu jste. Jo, a ten člověk si už nějakou chvíli, jo, fakt pohrává s myšlenkou, že jakoby já ještě k ní možná něco cítím, jo, a ten člověk se i vrací zpátky do té minulosti, co se týká jakoby vašeho vztahu, nebo jak to tehdy bylo. A prostě ten člověk to strašně moc chce zpátky. Jo, umí si pohrát s tou myšlenkou, že by to bylo, že by to mohlo být prostě to ono, že už teďka jste třeba nějak oba dva na tom jinak, nebo jo, a že by tohle prostě mohlo být to ono, to pravé ořechové. Jo, takže vy touto dobou můžete být fakt jako sami, jo, nebo takhle to cítím, protože ten člověk a prostě si s touhle myšlenkou pohrává už nějakou chvíli a jde vidět, že jakoby vy kolem sebe třeba nikoho nemáte. Jo, že jste prostě buď singles, nebo svobodní, nebo jste se rozešli, jo, a jste tak jakoby s vámi za sebe. Jo, protože ten člověk a s vámi chce mluvit a myslím si, že si s vámi i bude chtít promluvit, že tato komunikace prostě přijde. Akorát ten člověk to neustále takhle jakoby odkládá, protože ten člověk má pocit, že je špatné načasování. Ten člověk to cítí, ten člověk to už několikrát opravdu odložil s tím, myslím si, že je špatné načasování, jsou blbý energie, jo, nebo prostě nebyl na to dostatečně jako připraven, protože jde i cítit, že tam jsou někde jako i situace, kde buď jste nebyli sami, jo, nebo ty energie byly takové jako hektické, jo, a měl pocit, že toto otevírat, nebo toto téma jakoby otevírat bude složitější nebo problematičtější. Jo, takže to, co tady fakt nacítuju, je, že k této komunikaci nebo konverzaci jakoby dojde. Jo, a že vám ten člověk opravdu řekne něco ve smyslu, a jak říkám, jo, může to být prostě matka nebo otec třeba vašich dětí, s kterýma nejste. Jo, můžou to být vaši fakt, já nevím, dlouholetí třeba partneři, kteří proběhli prostě v minulosti, ale pořád jste s těmito lidmi prostě v kontaktu z nějakého důvodu. Jo? Není to o tom, že jo, rozešli jsme se a já jsem o něm roky prostě neslyšela. Jo, já cítím, že tam nějaká vazba prostě s tím ďáblem, ta linka tam prostě je. Jo, i když třeba fakt nemusí být častá. Ale prostě to, co cítím, je, že někdo, s kým jste už měli co v dočinění, jste s tím člověkem tak nějak zhruba v kontaktu. Jo, pro nějaký důvod, nevím. Ale jste, tak ten člověk s vámi bude si chtít opravdu promluvit a prostě vám nadhodit něco ve smyslu, pojďme to spolu třeba ještě zkusit. Jo? Já jsem sám, ty jsi sama, jo? Po případě máme spolu třeba dítě, jo? Jakoby pořád tam něco jakoby z mé strany je. Já ani vlastně nevím, proč jsme se tehdy tak jako třeba rozešli. Prostě něco v tomhle duchu, v tomhle spiritu a bude naznačeno, jo? A bude to i předneseno prostě v rámci té komunikace. Jo? Protože, jak říkám, tou dobou vy jste pravděpodobně sami. Nikoho tam kolem sebe nemáte. Takže ten člověk jakoby bude chtít třeba fakt obnovit ten vztah. Proč to neskusíme? Proč nemůžeme být znova třeba rodina? Jo? S tebou mi to třeba nejvíce klapalo. Jo? Ale bylo to tehdy tak a tak. Jo? Proč to třeba neskusit? Jo, a tahle komunikace přijde od teď, kdykoliv do půl roku, jo, protože cítím, že někde kolem zimy vás někdo opravdu z té minulosti vám prostě dá tady tuhle nabídku, pojďme to znova spolu zkusit, pojďme znovu být třeba rodina, jo, proč to neskusit, ty jsi sama, já jsem sám třeba, jo, takže tohle prostě ten člověk jakoby vybalí. A vy to můžete vidět i ty signály jakoby teď, že ten člověk je takový nějaký jiný, jo, protože častěji s vámi bude chtít být prostě jako v komunikace,
jo. Častěji s vámi bude chtít nějakým způsobem si vás jako vyhledávat nenápadně, ale toho času bude fakt vždycky špatné načasování, jo, protože buď fakt nebudete sami, jo, nebo budou blbý energie, nebo vy nebudete dobře naladěni, jo, a ten člověk to tam jako nechce pokazit, ten člověk chce, abyste měli co nejlepší náladu, abyste mohli být sami, jo, aby si s vámi takhle mohl promluvit. Jo, a prostě dal tomu třeba tu největší, nejlepší prostě ten shot, jo, tu nejlepší prostě šance. Myslím si, že z toho budete úplně jako paf, protože vás by to jako nenapadlo. Jo, vy byste s tím ani jako takhle nepočítali, pro vás to bude fakt jako šok, jo, nebo překvapení ve smyslu, že by vás to nenapadlo, že by vám to ten člověk takhle jako navrhl. Máte tam poslední soud, jo? Vy si dáte čas, vy si dáte na čas. Ale to, co já fakt jako cítím, je, že vy tomu člověku prostě buď nevěříte, nebo nevěříte, že tentokrát to může být jakoby jiné. Jo? I když vy si s tou myšlenkou taky potom budete pohrávat, jo? Ale karta poslední soud, to je taková ještě obrácená, to je taková jakoby energie. No nevím, jestli bych s ním ještě byla, chtěla být šťastná, nevím, jestli bych s ním ještě chtěla být. Jo? Ale prostě není to úplně něco, co hned zahodíte, jen vás to překvapí, ale stejně, když nad tím budete hodně uvažovat, tak prostě tomu věřit nebudete. Jo, že byste toho člověka ještě chtěli zkusit, jo, nebo neuvěříte, že budete s ním prostě jako šťastný, nebo s ní šťastný. Jo, je to takové to, jako popřemýšlím nad tím, protože je tam prostě něco, co vás tam jakoby chytne nad něčím takovým přemýšlet. Ale že byste fakt byli 100% jako nadšení, jo, tak já to teda zkusím, já tam mám 100% důvěru a věřím, že to tentokrát dopadne 100%, to tam úplně také necítím. Jo, takže vy, myslím si, že tohle nebude úplně taková ta 100% volba, kdy si řeknete, to je dobrý nápad. Jo, nemyslím si. Jo, protože máte tam fakt jako pochybnosti, jo, jakoby, že to nedopadne dobře, nebo že to není to správné, to správné ořechové pro vás. Jo? Ale prostě tato komunikace proběhne od teď. Od teď do půl roku. Jo, a jak říkám, poznáte to tak, pokud s tím člověkem třeba máte dítě, jste stále s tímhle člověkem třeba v kontaktu, jo, nebo dítě tam být třeba nemusí, ale je to fakt, já tam prostě cítím, že vy s tím člověkem prostě v kontaktu jste, jo. Není to, že byste si vypisovali nebo volali každý den, jo, ale je to takový to, že nejste ani v takové té úrovni, že spolu vůbec nekomunikujete. Občas si třeba napíšete nebo zavoláte, nebo si třeba lajknete fotky někde, jo, nebo něco prostě v tomhle smyslu, jo. Ale prostě cítím, že s tím člověkem to není o tom, že já jsem ho roky neviděla, jo, nebo já se s ním vůbec nebavím, jo. Myslím si, že to v této úrovni není. Prostě ten člověk je stále nějak zakomponovaný ve vašem životě. Jo? A ten člověk se nějak jako dostane odvahu na to, aby to zkusil s vámi. Jo? Jestli to budete s tím člověkem chtít zkusit také. Jo? Ale je to jako, kdybyste fakt tomu úplně 100% nevěřili. Jo? Nebo nevěřili, že jakoby to chcete. Jo? Takhle mi to přijde, že k tomu nejste úplně 100% otevření nebo nadšení. Jo? Tak jo. Tak jo, tak jo. Tak já doufám, že výklad najde přesně ty, kteří měli slyšet.